Roman zase na... Čoká. Hodně otevřený girl talk. A rovnou asi můžeme začít první otázkou, která zní, jak často mastíš? Roman rozhodol, že dnes sa edukujeme v ženách. Že masturbace u žen je podle mě stále dost tabu téma. I... Čo není moc inač. Pokiaľ viem, tak to sú schopné to čajky predávať za 60 korun na OnlyFans, takže už to není až tak tabu. Mne to už nepríde také tabu, jak kedysi. Dneska mám pocit, že celkovo tá sexuálna výchova a celkovo veci ohľadom tohto sú také otvorenejšie ako v minulosti. Není, že? Zase ale nerobte to na verejnosti, hej. To ako zase neznamená, že to není tabu, že si to nemáte nechať pre seba, vieš. Tak keď si spievaš fyzio pesničky, vieš, že chápem, ale doma to radšej. Dobře, já to hodně záleží. Mám období, kde je to opravdu každý den, potom třeba 2 týdny vůbec nic. Myslím si, že u žen tohle hodně souvisí s tím menstruačním cyklem. Nemohla len prostě odpovědat, proč to tak rozoberá? Díga ona, jo, ale musí být 8.01. Tím, že mám přítele a bydlím s ním, takže nemám tak zapotřebí se uspokojovat sama. Čavo se jej prostě spýtal jednoduchou otázku a ona ti pově, že všetko. No mé biológiu vysolí. A ešte aj jej osobný život. To je super. Každopádne neříkam, že sa to nedieje. Kolikrát on je třeba v práci, ja teďka pracujú z domu a niekdy mne to proste chytí. Kamo, dobre, už veď iba odpovedaj, kurva, prečo? Prečo mám detaily? Na co to zase čumíš, mi píše Šarka? To je edukácia. Ježišmaria, hoši, musíme to obhájiť. To je edukácia, to ne... To... Ja sa iba edukujem... O ženách, ako takých. To bude prospešné pre náš vzťah. Kde jsi poprvé mastila a kde? Nikdy bych neřekla, že tady tento příběh budu vyprávět někde veřejně, ale... Jak jako ne, však to... Ja už som starý na tieto veci, hoši. Ja už som fakt starý. Ja už chcem dať iba proste ascendanta vo Valorante a už akoby... Sa mi nechce na tým nasilu vytočiť, ale vytača ma to malinko. Ako cítim, že tu na... Vieš, že... Sa mi otvára pečať, vieš, jak Narutovi. Pamatujete si, jak sme chodili do školky a vždycky po obiede tam byla taková tá pauza na to, aby ste si lehli a... Nie, nepovie, že v škôlke, nepovie... Roman, čo si mi to poslal?! Upřímne svoje detství mám dosť takové rozmazané, takže si nepamatujú úplne presne, jak to... Rozmastené, chod... Prestaň! Dobre, to vôbec nebolo vtipné inak. Jak na to reagovali tie učiteľky tam a tak, ale... Jak ako reagovali na to učiteľky? Choď do p***, Roman, čo to je? Jak ako reagovali na to učiteľky? To je troll, presne, to je troll, to ona si vymýšľa. To není real. Jo, táhle vzpomínka mi proste odkvěla v hlavě. A prosím vás, abyste si nemysleli, že som si tam ve 4 letech niekdy ve školce proste strkala dovnitř. Dobre už, čo to je? Ani nevěděla v tú dobu, že je to nieco... Jako špatného, i když jako není, ale... Šarka, že tak to jsem zvědavá, jak nám toto pomůže. Nechajme ju variť ešte. Jsme v 2. minúte. Si predstav, že ju načapú prostě ty učitelia, ty vychovávatelia v tej školke, že toto robí a ona. Příjemné. Mě by zajímalo, jak toto Roman objavil. Čo musel dať do toho Google, že mu to toto vyhodilo? Čo ten chlapec stvára po tých internetoch? A ono to ani nebylo nic extrémního, jo? Třeba jsem se jenom prstíkama přejížděla prostě nějak po okolí a bylo mi to příjemné. Ja som čakal fakt nevinnú, akože jasne, malinko, nejak okrajovo spicy, ale nie, že ja dostanem normálne, že audioknihu o masturbácii. Páci, cením, že si otevřená a úprimná, souhlasím naprosto se vším, baví mě ty holky, co to neřeknou napřímo a radši lžou a schovávají, to si skvělá. Nebo jsem si dala takhle jako deku mezi nohy a různě jsem se tak jako... No, já povím, že choď si toto koupit a mám žltý dolár a ona má toto. A má 123 tisíc views. Ja budem hovoriť o tom, jak som si valil tego kutasa. Chlapci, zajtra story time. Jak som si pchal prsty do ryti. Jak na dobrý blowjob. Ja vôbec nemám skúšať. Hej, tak to mi ne... Tak, samozrejme, žiadne zuby. A hodne slin. A potom zbytek... Kamo, veď a dosť? Potom zbytek už probírat individuálne s tým klukem anebo mužem. A třeba i přitom různě experimentovat a ptát se ho, jestli se mu tohle třeba líbí, nebo něco naopak ne, a přijdete na to. Chápeš, ona má valid pointy vo veciach a do toho dá úplně, že
No, ale robí to jako tým pádem asi dobré, lebo už jsem v 4 minutách a má zajímá, že čo pově ďalej. Spousta otázek ohledně prvního sexu, kolik mi bylo let, a jak to probíhalo, jestli to bolelo. Kamo, keď to začne teraz detailně opisovat, já to vzdávám. Na čo já se mám trápit more s videjkami? Na čo má Roman stříhat reakce? Však my můžeme robiť story timey. A čo? Můj první sex proběhl v 18 letech a bylo to teda z mojí strany nedobrovolné, takže ten kluk mě zná. Může vám být asi jasné, že tím pádem to bolelo opravdu hodně, protože... Prečo tam dala tu silly goofy hudbu? Prečo ona prostě ti pově něco úplně, že čo není vůbec sranda a za to dá silly goofy music? Včera jsem byl pozrieť muzeum holu. Bol jsem sa pozrieť, ako prebiehali veci v k***čných taboroch. Nebol to pekný pohľad, bolo to naozaj srdcervúce a bol by som rád, keby som to nevidel. Ale zároveň by som bol rád, aby to nezmyslo z histórie, aby všetci vedeli, že sa takéto veci diali. Chápeš? To je proste to je strašné. No potom ale do mého života přišel Kuba, což je můj nynější přítel, jestli nevíte, a už jsme spolu nějaké 2 roky. Jsem měla z toho nějaký posttraumatický syndrom a potom vlastně i když to Kuba dělal, i když byl jako strašně citlivý a na všechno se mě neustále ptal a chtěl, abych se cítila příjemně, tak stejně jsem v jeden moment místo něj, místo Kuby, jsem viděla toho muže, který mi to udělal tehda. Jak probíhá první návštěva gynekologa? Akože táto další otázka je dobrá otázka, zajímavá otázka, dokáže mať zajímavou odpověď. Já se bojím, čo má tam čaká. Ta se vás ptá na nějaké otázky, potom vás pošle buď to do nějaké koupelny, anebo za nějaký závěs, kde se buď to vyslečete úplně, anebo se vyslečete jenom kalhotky, pokud máte sukni. Což by the way mega doporučuju, já vždycky chodím ke gynekologovi v létě, anebo na jaře, kdy není taková zima a můžu si tím pádem vzít sukni a potom mi stačí, abych si fakt vyslékla jenom ty kalhotky. Kamu, tak ne asi do... Prečo to... Sedíte tak jakoby vyvýšeně a máte prostě roztažené ty nohy úplně do stran, ale to je prostě zapotřebí, aby oni tam jako viděli. No a pak... Ale vím, že tam bývá nějaká sonda nebo něco takového, což je asi taková věcička, která je ale... Možná menší, jo, já vás nechci děsit, každopádně nedávají to do mě ani celé. Neděsí celé to video, to jako keď si ma nechcela děsit, tak to si pr***la už před 8 minutami. Já jsem, jako bol som viac menej open-minded, lebo, chápeš, Sugar Denča ma naučila slovo, že sa naučím niečo, vieš, budem edukovaný z tej ženskej strany, že môžem viacej s priateľkou akoby súcitiť, keď ide si zažívať nejaké konkrétne veci, alebo čo, vieš. Ale já normálně mám traumu 2. Každopádně není se čeho bát. Já vím, že ode mě to zní asi trošku ironicky, protože já jsem ten člověk, který vždycky, když mám nějaký takový termín, tak tam stresuju už měsíc dopředu. Ale ve Nevyzerá, jinak. Já bych normálně z tohto videjka povedal, že čajka v životě nemala stres. V životě. Dojde takto tam na tu gindu, veš. V životě nemala stres. Není. Není. Ale ono to trvá tak 5-10 minut. Ale je to jako celá návštěva té doktorky nebo doktora. Rozhodně to není tak, že by to hrabání zpravidla trvá fakt jenom pár vteřin, maximálně třeba, já nevím, 3 minutky, ale to u mě to trvá ještě díl, protože já právě nejsem schopná se u toho uvolnit. Protože to funguje samozřejmě stejně jako u toho prvního sexu. Aha, čiže návštěva, okej. Okay. Sekundu, iba si to zapíšem, dajte mi sekundičku. Gynekolog rovná se první sex. Dobre, no tak najbližšie, keď bude Šarka na gindu, tak týpko j***. Jsou po případě, co to značí. Mě takhle to bříško dole bolelo po každé při jedné poloze a proto ji už ani neděláme. A to bylo, že vlastně kluk je normálně nahoře a já ležím dole jakoby misionář s tím, že kluk je jakoby na kolenou a neleží na mě vyloženě a já mám ty nohy nahoře a on mi je drží. Teraz poviem ako kolega, ja tejto čajke poradím jednu vec. Pumpuj tieto videjka, kým môžeš, lebo toto bude, že na červený, žltý dolar určite. Ty to pumpuj, kým to ide. Lebo toto poje do chuja. Toto keď som uploadol ja, mám strike.
To je bez debaty, mám strike. Jste to pochopili, protože ukazovat vám to fakt nebudu. To je ináč halus, lebo málo si to vysvětlila, podle mě. Ještě k tomuto tématu je tady otázka, jestli si intimní partie holím pravidelně. Upřímně, já rozhodně nejsem perfektně oholená prostě každý den a celý týden. Já mám tam dole opravdu... Proč vím o něj prostě viac, než by som mal? Chápeš, mohla to normálně nějak okrajovo pre baby urobiť, veš, že pre malé baby, čo sa hambia rozprávať s rodičmi, keď sa môžu anonymne spýtať. A ona normálne, ja viem celý jej život. Po 12 minútach ja viem všetko o nej. Čo som ani... Ja viem ešte o jej frajerovi všetko. Ešte som bruneta, takže sú tmavé a... Chápeš to? Už si to... Ale veď, nehaj si aj pre seba niečo. A ideme sa pustiť do tématu menstruace. Sú tady otázky, v kolika som to měla poprvé. Ja si... Už to... 100% kámo, ja neverím tomu, že toto vo veľkom pozerajú baby, jasne, že v komentároch nejaké sú, ale toto fakt kúkajú chlapi. Toto fakt kúkajú chlapi a sú, že najprv, že a mám, že brother, Protekla si někdy hodně na veřejnosti, jaká byla tvoje reakce a co si udělala? Mně se několikrát stalo na Gimplu, že jsem jako protekla, ale protože jsem neměla na sobě žádné menstruační pomůcky, jelikož jsem třeba ráno vstala, ještě jsem to nedostala, ale pak jsem to dostala v průběhu dne. Jakože já chápem, že se tu čeká, že bude mimovat, ale tak to je prostě věc, co se asi fakt stane, ne, mladým babám. To prostě čo se bohužel, chápeš. To je, keď ideš prvýkrát hrať Elden Ring, tiež ti dá na ten 3 Sentinel asi 4000 krát, to sa proste stane. Jak ako bleed build na to? Ja mám z nej strašne, vieš, že jak je taká úplne usmiatá, neviem čo všetko. Ja som čakal, že sa niečo dozviem. Ale já jsem prostě to... Nejdeme kukať part 2! Čau všichni, vítám vás u nového videa a dneska to bude teda další díl Girl Talku. A taky mě hodně mile překvapila vaše reakce na to video o ten druhý díl. No to teda i mě. A dokonce na to video udělal reakci Highset. Honzo... Honza může za part 2, Honzo... Ale Highset je takové větší zlatíčko a... No takhle ze začátku jsem tady chtěla zmínit to story s tou školkou, protože po vydání tom videu mi došly fakt spoustu zpráv, buď to měli stejně a buď to jakože si pamatuju, že taky začali ve školce. To byla posledná věc, co mi v školce napadla, chlapci. V školce já jsem řešil iba, že kedy, já jsem nikdy nezaspal na hentých, že máš spať po obědě. Já jsem tam zaspal možno 2-3 krát. Čo si ja aspoň pamätám, nemámka tvrdí, že ma museli budiť, keď po mňa došli do školky, čo je podľa mňa lebo ja si pamätám, že ja som čakal, kedy nás odtiaľ pustia von, aby som mohol vybehnúť z tej miestnosti, kde sa spí a klejnúť si hračky, s ktorými som zachcel hrať. Lebo tam proste sme sa všetci bili o 3 postavičky, action menov ešte. Kto si pamätá action menov, moji boys? Ja si pamätám, že ja som proste rád a ja som kúkal na hodiny, že kedy nás tam pustia, aby som mohol si sklejmnúť svojho actionmana. K tému zažitku ze školky, pokud sa pani učiteľky aspoň trochu vyznali ve vývojové psychologii detí, tak si o tobe určite nic zlého nemysleli. Je to naprosto biežné stádium ve vývoji každého jedince. Fakt už v škôlke? Seriózne? Ja som bol akože pozadu? A musím říct, že mňa tohle fakt uklidnilo, pretože ja som si dřív opravdu myslela, že to dělám ako sama. Ale zjišťuju, že to vlastně dělala většina z nás, jenom podle mě se to spousta lidí ani nepamatuje, anebo se za to... Kamoško, si představ, že si to... že si ten učitel, co dává pozor na ty děti, jak spí a kuka, že všetci a ty iba... Ježiš, to je strašné, to je fakt hrozné. Ptali jste se mě, jestli jsem iný nebo autý. Jestli je normální, když má... Čo? Nebude tu na to odpovědat, nebude tu na to odpovědat, ženě. Holka každý pesky jinak dlouhý. Nebo tady, jestli vadí, že mám velké ploutvičky na kočičce. Kámo, člověk, čo hackne jej Instagram a uvidí tyto DMs, alebo tyto otázky, že kdo to všetko dal, má před sebou neskutočný lík. Si představ, že dojdu je také otázky, ale pýtá se je to, že moma. Co to znamená být iný nebo autý, tak vám to vysvětlím, ale... Nemusíš, ne, netreba, podle mě, netreba. Netreba to vysvětlovat, fakt nemusíš. Každopádně, tam dole má... No to fakt vysvětlí, kámo, ona nám dá lore. Já to berem tak, hoši, já vidím svět v poslední době hlavně strašně růžovo, hej? Snažím se ho vidět pozitivně. A som vo veľa veciach diablov advokát a ja toto proste berem, že jasné pre tie mladé baby, čo sú trošku vyschizované z toho, z tej sexuálnej časti života, môže prísť fajn, že sa môžu niekde spýtať. Hej, môže to byť, chápeš, vidíš, keď napríklad sú baby, čo nemajú mamku, vieš, staršiu segru alebo niečo, môžu za niekým dojsť, spýtať sa, možno dostanú odpoveď. Hej, môže to byť v pohode. Ale tie detaily sú tak strašne... Sláš moc. Já jsem teda taky autý a jak se... Prečo?
A Honza je jaký? Já chci vědět, jaký je Honza! Či jak se volá? Jak byl ten frajer? Honza? Či Kuba? Kuba! Jaký je Kuba? Streaming, ano nebo ne. Mě tohle asi nějak nebere. Přijde mi, že je to populárnější mezi muži než mezi holkama. A já chápu, že to někomu může být příjemné, každopádně jsem ráda, že můj přítel... Keď teraz dropně, že Kuba si to jde, tak já to... ...přítel to zkoušet nechce. Já... Kuba, more. Kuba. Já cením, jak ta čajka nemá filter, ale zároveň to je bizar jak blázon. Když už jsme u toho lízání prdele, tak je tady otázka, zkoušela jsi někdy vyprstit zadek? Tak na tohle bych řekla asi ne. Thank you, kind sir. Chvála bohu, kamočko, chvála bohu. Jak jsem se naučila líbat, jak na první pusu? Já jsem měla takovou panenku, nebo jako, to nebyla panenka, to byla prostě jenom hlava nějaké barbíny, která byla normálně jako v životní velikosti a měla takové umělé vlasy. Jedno. Já jsem si zkoušela líbání na této prostě panence. A ještě vím, že jsem to zkoušela s mojí kamarádkou v té době. Jakoby ne, že bychom se líbali spolu, ale že jsme se jako na té panence střídali. Ale to bylo stejně upřímně úplně k hovnu. Vím, že jsem to potom trénovala i... To se že to je docela hovno. Kamože se to děje. Já to mám píči. Já už chci být Valorant Roma. Proč to na koukám? Už 20 minut. Já jsem nikdy nad tímto nepremýšlel. Já jsem byl strašně spontánné děcko, že když jsem mal si dať už pusu s čajačkou, tak prostě more. Naučíme se za pochodu. Já jsem nikdy nerobil tyto srance. Jiný za auty jsou jako Bloods and Crips. Ty jsi taky. To percent. V čem je to bizár? Prostě hojka odpovídá na otázky a neřeší žádný tabu. V čem je rozdíl mezi tímto a otázkou, jaká je tvoje oblíbená barva? Když chce odpovídat a lidi to zajímá, koho to nezajímá, prostě nemusí koupit. Jasné, Adela, jasné, určitě, že jako já hovorím, že ona na jednu stranu je fajn, že robí toto pre baby, které, víš, mají nějakou otázku v rámci těchto sexuálních věcí alebo takýchto intimních věcí a že môžu si nájsť u nej odpoveď, ale ta čajka nemá filter, vieš, tam podropovala na frajera veci, dala tam zbytočné detaily, ktoré som proste nepotreboval vedieť. A jasné, ja to môžem vypnúť, keď ma to sere, ale mne to nesere. Ja som fascinovaný tým, jak táto čajka nemá filter. Ja som z toho normálne v nemám úžase. Chápeš? To je, ja to neberem, že teraz ju disujem, ja na jednu stranu. To je to, že ja som na takej morálnej šedej zóne alebo pôde, kde je to cool, že tie baby majú odpoveď na tieto intimnosti, ale zároveň dostanú odpoveď aj na to, čo by nemuseli dostať odpoveď. Fair? Dobrá odpoveď? Či p***** povedal? Hej, to potom chápu, beru to? No, tak potom dobré. Kámo, ja som strašne som defuzol vojnu za Adelou. To nejde nejak naučiť a opravdu proste to umíte automaticky. Jo, to vingneš, kámo. Je možno, že to prvýkrát posereš, ale je dosť možno, že tá osoba, s ktorou sa prvýkrát lizuješ, to posere tiež. Aj keby si to prvýkrát do... taká trapná historka do budúcna, na ktorou sa zasmieš, chápeš, to vôbec ako to hoší. Keď už mám pridať nejaké polienko do tohto ohňa, čo tu práve vzniklo, vôbec neriešte tie poprvé, hoší. To sú potom iba vtipnoty, na ktorých sa zasmiete v budúcnosti. Neoverthinkujte sráčky zbytočne, kámo, zbytočne. Keď si ináč rozoberieš koncept boskávania, jaká halus, že? Že dva ľudia na seba nacapia huby a idú sa mečovať jazykmi, jaká p***. Kámo, to nebolo nutné povedať, či? Filip, nebolo. Ale ona ti povie všetko. Predstav si hru, RPGčku, kde, presne jak to tu niekto napísal s tým cyberpunkom, máš dialog v cyberpunku a môžeš ísť kľudne iba na tie žlté odpovede, aby si progresol story, ale ona je tá, čo ide cez všetky dialógy. Že normálne cez všetky. Aj tie, čo vôbec netreba. Celý. Tomu ver, to je jedna jednotka, keď sa ideš boská s niekým. A hlavne s každým človekem sa líbá úplne inak, jo? Niekto fakt narvou ten jazyk úplne skoro do hrdla. Jiní vás proste budú furt kousať u toho. Ona to myslí dobre, kámo. To je na tom to, že ja vidím, že ona to myslí dobre. Chce podať čo najviac informácií, aby si z toho ten človek čo najviac odniesol. Že nemá ešte vybalancované, čo už je zbytočný detail. Je to pekné vidieť a zároveň, že kámo. Ale to je asi stejné ako u toho blowjobu nebo u jakéhokoliv iného sexuálneho... Chápeš? Toto tam už nemuselo byť. Bojím sa, že až mňa budú u gynekologa kontrolovať zevnitř, tak mňa to vzruší. Hoši, ja som bol u urologa a posledné, čo mi napadlo, že ma to vzruší. Posledné, čo mi napadlo, že ma to vzruší, kamarát. To je fakt, že ako veľmi posledné. A ja som zažil, že najhoršie urologa. Fakt. Ja som tam došiel, ešte bol covid vtedy. Ja som došiel, kámo, mal som rúško. Podpísal som si ten tam, keď dojdeš prvýkrát, tak musíš vypísať taký papier. Vypísal som papier, kámo.
odovzdal som to tej sestričke, sestrička kukla na meno, kukla na mňa a že ježiš, ja vás poznám, tak som tam sedel, že... Představte si, kolik různých žen k tomu gynekologovi prostě chodí, jo? Kolik on toho už nejspíš viděl. Pravda. Jo, i lidi jako třeba... Toto je věta, kterou se vždy ukludním při hocijakom lékárovi, či už je to zubár, či už je to ten urolog, či už je to hocičo, vždycky se ukludním tím, že ten člověk musel už toľko vidět a zažít, že já jsem mu úplně Kým mi nepovedala ta sestrička, že ježiš, já vás poznám. Založ si účet v aplikaci. Čau, Nikos, kámo, ježiš, jak jsi ma zachránil, čau. Ale upřímně ho stejně moc nepoužívám a když jo, tak si ho ani nedávám dovnitř a... Vidíš, to jsou zase ty detaily. To jsou zase ty detaily, co jsme nepotřebovali. Mohla iba povedať, kde to kupuje. A dovideně. Protože pokud náhodou nevíte, tak existuje více druhů orgazmů. Dá se vyplatinovat orgazmy, hoši? K tomu, abyste se udělali, potřebujete i stimulaci klitorisu, takže kolikrát ani nemusíte mít nic v sobě a stačí vám jenom, abyste stimulovali ten klitoris zvenku a prostě vám to udělá dobře. To má já kamo. Máš nějaké sex hračky, pokud jo, kde jsi je koupila a Dick Čajka nám pově celý lore toho, jak se dá spravit. Chápeš, už chápete moju pointu? Vy, čo jste sa tu, one Adelka, chápeš už moju pointu? Už rozumíte moje pointe, že tam jsou zbytočné detaily. Klitoris to je čo? To je jak Soul of Cinder v Dark Souls 3. To prostě chvilku potrvá, kým nájdeš, ale zapamětaš si to do konce života. Jaká piča? Kámo, to čo jsem normálně jsem vyfreestyloval dobrou sračku. To tam dole mi teče nějaká bílá tekutina a vypadá to jak sliz. Je to nechutný, já vím, mám tě ráda. Děkuju. A není... Tak a teraz v tomto momente musím být prostě ten sofistikovaný mladý muž, ktorý je vyspelý, nezasmeje sa na tomto, toto je seriózna vec, prestaňte. Všetci teraz, ale tak ako teraz vážne, toto není mým, fakt. To nechutný, hey, ne, díky. Normální. Říká sa tomu výtok a máme to každá, někdy toho je víc, někdy toho je míň, ale je to něco, čím si procházíme fakt všechny. A je to naprosto v pořádku, právě kdyby tam ten výtok nebyl vůbec, tak to by bylo spíš něco v nepořádku, protože on tam je proto, že se ta naše vagína sama čistí tímto způsobem. Bože, dobré, teraz fakt jako bez randy vážně. Predstav si, že si fakt mladá baba, která nemá mámku. Hej? Kde sa tieto veci chceš anonymně dozvedieť takto efektívne? Chápeš? Že máš fakt nejakú sociálnu úzkosť alebo niečo. Toto je p***y v určitých momentoch. Ne v tých detailných, to, ako, to by som hneď Čajka akože zostrihal scenár na tieto veci. Ale predstav si, že fakt, že si baba malá, čo fakt, že zostala iba s tatkom. Tatko nevie ani k***o do tomto. No není dobré mať niekoho takého, ako je táto ženská, že ti niečo ako povysvetľuje. Chápeš, mohli byť niektoré baby úplne klúle, zabáť sa, vieš. To by som je nechal. To by som je fakt nechal, že na toto môže byť fakt dobré. A tým pádem som nejak vyřadila i ten kalíšek, ten som nikdy neskúšala. Ja věřím, že to môže byť fajn pro spoustu lidí, ale pro mňa tým, že mi nesedí. Toto je náš vôbec babom nezavidím, kámo. To jako vůbec jim nezavidím. To jako držte se. A co si budem, ty vložky taky nejsou úplná ideálka, hlavně teda teďka v tom létě. Mně přišlo, že to vždycky strašně rychle začalo smrdět. Oh my god, bro. Oh, hell no. A tohle byla poslední otázka, protože... Oh, prežili jsme. Ale dobré, gámo, prečo ne? Porisa, vůbec, jakože oveľa radšej som, že táto Čajka existuje, robí videjka, než je Foxová. Určite. Nie, že aj držím palce, to je dobré, aj dám odber. No je, presím odber, čo? Nech majú babi o čom, ne, sa dozvedieť. Chápeš, mne to strašne pripomína tohto, akože veľmi okrajovo a veľmi ako blurry, ale mi to, že počkaj, how to... Toto je čavo, čo urobil proste kanál, že Dead How Do I, a je to kanál robený, akéby na tutoriály pre chalošov, čo nemajú tátka, vieš? Že jak sa oholiť, jak si zaviazať kravatu, hej, alebo že jak oné upchatú vaňu vyriešiť, ako vymeniť koleso, vieš? Že taký vibe mám z toho pre tie baby. Možno až moc detailov, ale má to podobný tento vibe. Kľudne, nech proste fiči baba, ja ako, toto nemá byť vôbec na to, že nech prestane, je to hrozné. Kľudne nech ide, len nech trošku zreže ty detaily svoje, lebo to je podľa mňa, že halus. Jo, ona môže byť dobrá v budúcnosti, aj držím palce, hoši. Ale viete, komu viacej držím palce? Sebe vo Valorante, takže Duklok plus Valorant, daj tam odber a keď kúkáš túto reakciu, čo teraz Roman vám tu tak vydal, daj odber, lebo môžu byť ďalšie. Ja vidím, z ktorých videí dávate odber a z videa, ktoré dostane odber, tak mám motiváciu robiť takých videí viac, ak to dáva zmysel. Proste vidím, odkiaľ dávate odber, takže... Dobre.